Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 12. dubna a od mikrofonu vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou velmi klidný týden, který přispěl k tomu, že sice teda akciové indexy pokračovaly v takovém tom pozvolném růstu, každopádně jsme se o tom bavili celý ten minulý týden, že ten růst indexu byl na opravdu výrazně podprůměrných objemech a pátek nebyl výjimkou, když ty objemy byly zhruba třetinu pod tím, co je normální za posledních, nebo co bylo normální za posledních 30 obchodních seancí. Každopádně ta malá aktivita zdá se trhům svědčí, protože ty indexy dokázaly docela hezky růst vždycky o pár desetinek procenta. Vidíte, že nakonec ta pětidenní změna není vůbec malá. Se to nasčítalo Dow Jones 2% v minulém týdnu plusu, S&P 500 2,7% a technologický Nasdaq vyrostl dokonce o více než 3%, s tím, že v ten pátek se dařilo v Dow Jonesu, který rostl nejvíce z těch třech hlavních indexů, necelých 90%, Nasdaq rostlo 0,5%. Takže v tomto ohledu ten sentiment na trzích zdá se zůstává i nadále docela pozitivní, optimistický, což konec konců potvrzují i komentáře těch předních představitelů centrálních bank v čele s Jeromem Powellem, který teď zase zopakoval a potvrdil, že americká ekonomika je docela optimistická, co se toho výhledu pro americkou americká centrální banka, že je docela optimistická, co se toho výhledu pro americkou ekonomiku týče. Teď Powell řekl, že se nachází dokonce ve svém inflexním bodě, to znamená, že ten růst ekonomický a tvorba pracovních míst budou od teď už jenom zrychlovat. Hlavně díky samozřejmě té úspěšné vakcinaci a díky tomu, že ta ekonomika se začíná znovu postupně otevírat. Takže čekáme docela dobré léto, dobré jaro, ale je to. Uvidíme, jestli do toho trošku nepromluví zase COVID, protože už z několika zemí přicházejí zprávy, že ty počty nakažených znovu rostou. Nejenom v Evropě, ale třeba i v Indii, nebo i třeba v Číně posledních těch dnech. Takže uvidíme, jak se všechno bude vyvíjet ohledně toho covidu, ale pokud to nebude špatné, a pokud ta ekonomika bude schopna být otevřená, funkční přes jaro a léto, tak samozřejmě, že se dá očekávat to, že výrazným způsobem zrychlí. A pokud jde o nějaké fundamenty za ten minulý týden, tak zase až tak moc tam toho nebylo. Proto taky to obchodování bylo relativně líné. Teď z těch nových věcí, které se objevily přes víkend, tak určitě hodně zaujala zpráva z Číny, kde tamní regulátor vlastně udělil Alibabě rekordní pokutu ve výši 2,75 miliard dolarů kvůli porušování antimonopolních nařízení a zneužívání dominantního postavení. Což je sice na jednu stranu špatná zpráva, na stranu druhou, pokuta je za náma, samozřejmě asi se bude muset Alibaba ještě nějakým způsobem přizpůsobit těm nějakým novým nařízením, ale eventuálně by to mohl být do značné míry konec tady tohodle procesu. A jsem se teď ráno díval na ty akcie Alibaby v Hongkongu, tak ty nám rostou snad do nějakých 7%. Takže v podstatě zdá se, že trh si trošku oddechnul možná, že je to jenom pokuta. No, sice velká, ale Alibaba to nebude mít problém zaplatit, ale na tom business modelu, na tom fungování se snad zase až tak moc zásadních věcí měnit nemělo, takže v podstatě zase si trh oddechnul, že vyvázli pouze s pokutou. Uvidíme, jaký bude ten další vývoj, ale trakce je dnes docela teda překvapivě pozitivní. Takže tohle se řeší se Microsoft, který údajně se chystá koupit Nuance Communication za 16 miliard dolarů, což je teda firma, která se zaměřuje na AI a speech recognition technologii. Byla by to druhá největší akvizice Microsoftu po LinkedInu, za který mám pocit zaplatili nějakých 26 nebo 28 miliard dolarů.
Takže uvidíme, jestli se k tomuhle opravdu dostanou, ale prej už ty jednání jsou v docela pokročilé fázi. A to je víceméně všechno, co jsem chtěl k těm věcem, jinak uvidíme, co přinese samozřejmě nadcházející týden, který bude na fundamenty rozhodně bohatší než ten minulý, ten opravdu tam zase až tak moc důležitých věcí nenabídnul. Jediné, co za pozornost určitě stálo, tak to byly vlastně v pátek ty data z kanadského trhu práce, které teda výrazně překvapily, když kanadská ekonomika vytvořila 303 tisíc nových pracovních míst, čekalo se 101. A nezaměstnanost díky tomu klesla z 8,2 na 7,5%, takže stejně tak jako ve Spojených státech, tak i ten severní soused vypadá, že začíná docela výrazným způsobem zrychlovat. No a pokud jde teda o ten nadcházející týden, tak když se mrkneme nejdříve na ten makrokalendář, tak z těch zajímavějších věcí máme tam CPI, které bude zveřejněno zítra ve Spojených státech. Máme tam zase projev Jerome Powella, máme tam australská data z trhu práce, máme tam americké maloobchodní prodeje, filadelfský Fed Index a čínské HDP. Každopádně to nebudou jediné zajímavé věci, protože nám zase začíná výsledková sezóna. Jsme se dočkali kvartál, máme první za sebou, takže začíná nám výsledková sezóna a když se podíváme na to, kdo nám tam teď reportuje, samozřejmě vždycky začíná hlavně teda bankama, takže ten týden bude právě určitě o bankách. Máme tam JP Morgan, máme tam Goldmany, máme tam Wells Fargo, Bank of America, mám tady ale i PepsiColu, máme tady US Bancorp, Delta bude reportovat, Airlines, BlackRock, Citigroup, Bank of New York a měli by tady být ještě Goldmany. Teda Goldman, tu jsem četl. Morgan Stanley, jo, Morgan Stanley, ty máme tady. No, takže a Coca-Cola ještě dokonce. Ne, ta už je v pondělí. Takže to končí Morgan Stanley. Takže tenhle ten týden bude určitě hodně o bankách. Uvidíme, jak se jim dařilo v tom prvním kvartále. Samozřejmě banky za sebou mají velmi silnou druhou polovinu minulého roku, kdy v podstatě tiskli peníze, takže asi to teď trošku zpomalí, když si myslím, že ten trading pořád může být docela zajímavý pro ně. Uvidíme, jak moc rozpouštěli ty rezervy, které vytvořili v tom prvním a druhém kvartále minulého roku, takže to budou věci, které nás budou určitě hodně zajímat. Plus samozřejmě, jak se říká, důležitý je hlavně guidance, jo? To znamená, co nabídnou, není ty výsledky samotné, ale ten guidance, to znamená, co nabídnou do těch dalších čtvrtletí, jak se dívají na tu aktuální situaci a jakým způsobem očekávají ten další růst vlastně svého biznisu. Takže výsledková sezóna tak je jedna z těch důležitějších věcí, která nás bude tenhle ten týden zajímat. No, když se podíváme na futures dnes ráno, jak vypadají, tak Amerika nám, vidíte, že lehce ztrácí nějaké 2,3%, Evropa je na tom víceméně podobně, takže tady lehká korekce. A pokud se podíváme ještě na Workstation a ty jednotlivé měny, tak co se tady děje? V tom minulém týdnu nám euro trošku zpevnilo na pádu s americkým dolarem. Vrátili jsme se zpátky na nějakých těch 1,18. Libra, ta byla naopak lehce pod tlakem, ta se v podstatě dostala na ten support, na kterém se nacházela koncem minulého měsíce. Japonec v tom minulém týdnu o něco silnější vůči americkému dolaru. Tady máme Kanaďan, který se plus minus držel i navzdory těm teda velmi silným pátečním číslům. Australan taky docela stabilní a Novozelandian jak by smet. Plus tohle je zlato, které se trošku vyhouplo zpátky nad těch 1700, kde teda se drží i nadále a stříbro taky trošku zpevnilo, ale samozřejmě částečně tomu pomohlo to, že třeba ten dolar byl trošku pod tlakem vůči euru. Každopádně ty relativně vyšší sazby, stále docela silný dolar, jsou samozřejmě věci, které těm trhníkům úplně moc nepomáhají. Ropa stabilní, tam v podstatě žádné velké pohyby v tom minulém týdnu.
velmi úzký boční range a tohle jsou teda ty hlavní indexy. Bitcoin 60 tisíc zase na takového víkendu. Se to tak plácá kolem té 60 tisícovky v podstatě od března. Uvidíme, jestli se dočkáme nějakého breaku. A tohle Ethereum 2140. Tak jo, tohle teda je asi vše ode mě a pojďme se mrknout na vaše dotazy. Tak, zdravím Miroslave, projíždím si vaše loňské komentáře z března, tak to s odstupem je docela zajímavé sledovat, co se dělo na trhu během covid paniky. Bylo by super vaše shrnutí s odstupem roku v rámci samostatného videa, přece jen ta událost, která se raděje každý den. Já nevím, co bych tam shrnoval velice, já to tady shrnu každý den. Bude mít brzo povídání o trzích, tak možná uděláme nějaký takový stručný souhrn. Tak, máme tady takový zajímavý komentář od DavCD96, což je teda náš tady odborník na farmu. Minule tady měl moc pěkný koment k Bristol Myers a teď si tady přechystal něco k Evvi. Takže dobrý den, mám pár postřehů k farmasektoru. Jak se tady nedávno řešil Evvi, tak jsem o nich dlouho uvažoval a po Bristolu jsem otevřel svoji pozici i zde. Strávil jsem nějaký čas na Evvi Pipeline a mají taktéž solidní záběr na autoimunitní onemocnění a onkologická, což je v podstatě kopie již používané molekuly olaparib. OK, ty názvy možná budu přeskakovat. A jo, to bylo v závodce, OK. A onkologická onemocnění. Až jim doběhne Humira, tak o ně nemám strach, jinak je Evvi normálně fungující firma. Ad generika, tím myslím běžná, jako je ibuprofen, paracetamol a podobně, tak to je těžce konkurenční prostředí. Když jsem na praxi na nějakém oddělení a mám chvíli čas, tak si projíždím léky v lékárně a cvičím se v tom, jaký lék se na co používá a zároveň se koukám, kdo jej vyrábí. Téměř nenajdete dva léky od jednoho výrobce. Nikdy jsem zatím neviděl, že by lékárna brala třeba všechny léky od dvou, tří výrobců, ale berou je prostě a jednoduše podle ceny. Ta léková skříň hraje všemi barvami. Nakonec mám sám na vás jeden dotaz. Mohl byste se prosím v Bloombergu podívat na společnost Coherus Biosciences. Je to společnost, která se zaměřuje pouze na vývoj a prodej biosimilars. Výhoda biosimilars spočívá v tom, že při schvalování FDA nemusí splňovat všechny fáze správného vývoje léku, ale stačí pouze, že prokáže podobnou účinnost 80 až 120% jako původní lék a bezpečnost. Tato společnost má na trhu jeden lék Udenica, který v podstatě dostane v průběhu léčby aspoň jeden každý onkologický pacient. Dále mají v pipeline kopii Humiry, dále Tory, nějaký další léky, co jsou další možné mocně rozšířené léky. Myslím si, že jejich náskok je i v tom, že kupují licence na tyto biosimilars v Číně, kde si nelámou hlavu s nějakými patenty a okamžitě vše kopírují a po vypršení patentu naběhnou na FDA s hotovou prací jen pro štempl. Budu rád za jakýkoliv váš pohled a děkuji vám za vaši práci za rok a kousek mě vaše videa investování posunula o notný kus dál, tak to mám velkou radost. Tak jo, díky za komenty, teda i nejenom k tomu Evvi, ale i ke generikům. A můžeme se podívat na ten Coherus Biosciences, i když teda co vám tomu říct, no, když mají nějaký léky na schválení, těžko odhadovat cokoliv. Jo, tady to vypadá, že se prodává za nějaký... to tady trošku docela skáče. Vidím, že tady v tom roce 2020 jim pěkně vyrostly zisky. A teď se asi čeká, že by se měli propadnout. Tak jestli COVID tady hrál nějakou roli nebo něco jiného, těžko říct. Aktuálně zdra... Když se podíváme na ty multiples, tak se prodávají za nějakých
35 až 14 Forward Earnings, pokud je teda o roky 2021 a 2022, takže si vám to něčím pomůže. Jsou těžké tady tyhle ty firmy, které prostě čekáte na to, jestli tam nějaký lék schválí, neschválí. Většinou je mimořádně těžké v tomhletom jako investičním nějakém pohledu získat nějaký edge, jo, prostě nad tím trhem. Pokud fakt do toho nevidíte, do toho procesu dohodně. Tak. Jeden quiz pro doplnění: Markel Corporation versus Marsh McLennan Companies. Kterou společnost by si preferoval, i když vím, že sektor pojišťovnictví není úplně tvůj oblíbený? Tak byl by to určitě Markel, ale to jenom proto, že McLennan Companies já v podstatě vůbec neznám, když jsem se ani moc nedíval, takže tohle je velmi jednoduchá volba. To je taková malá Berkshire, ta Markel Corporation. Tak zdravím, Mardo, když už jsme u toho praskání bublinek, jedna cesta jsou defenzivní akcie, ale co takhle za 25 až 30% portfolia nakoupit inverzní fond, například Lyxor Daily Short DAX nebo Lyxor S&P 500 minus dvojnásobný invers, OK. A pak si trhy padají kam chtějí, ale dole se ETFka střelí a za cash koupí zlevněné akcie. No to je krásná teorie, Honzo. Jo, problém je v tom, že pokud byste tohle to udělal, tak samozřejmě vy se v podstatě zahedžujete. To znamená, uteče vám celý případný upside. Jo. Takže pokud bych se chtěl takhle to portfolio zakonzervovat, tak to můžu rovnou hodit všechno do hotovosti, ne? To si nemusím hedžovat v inverzním ETF-ku. Takže já chci mít ten upside. Já chci ten upside, pokud ještě ty akcie dál porostou, tak ho chci mít. Samozřejmě ideální varianta pro mě by byla ta, že si nedělám iluze, že prostě budu mít ten upside i downside. Tak ideální varianta pro mě by byla, aby když přijde ten prodej, tak aby to portfolio celkově ztrácelo méně, než kolik bude ztrácet trh. To je asi tak maximum, co to můžu chtít, protože já se nesnažím ten trh nějak jako timovat, protože vím, že bych to neuměl a bylo by to úplně jako katastrofa. Takže prostě já vím, že někdy ta korekce přijde, semele to samozřejmě i to moje portfolio, to je jasný, ale ideální by bylo, aby když tak teda ten cash mohl začít pracovat potom a ideálně ještě, aby když už ta akciové část toho portfolia by neklesla tak moc, jako bude třeba klesat ten trh. A takhle, když se mi to podaří, tak budu velice spokojený. Tak, ahoj, Jardo, co říkáš na momentální ceny Baba a Baidu? Já osobně se chystám doplnit pozice, vím, že máš Babu, ale Baidu moc nespomínáš, tak máš tam názor momentálně na vstupy, že se tam zdá být nějaká slova. Já jsem se na něj tak už kdysi díval jsem se na něj, tady mám pocit někdy, když dáte hashtag, tak vám to něco ukáže. Viděl jsem nějaký rozhovor s tím jejich CEO, který tam mluví anglicky, že studoval v Americe, což je vždycky plus, že v podstatě CEO anglicky vůbec nemluví. A vím, že dělají hodně, že to byl takový biznis, který docela skomíral, napak se jako chytli, hodně zainvestovali, dělají hodně to autonomní, ten self-driving, nebo jak to nazvat, autopilota, a že tohle ten biznis vyvíjejí. Já na to nemám žádný názor, já nevím, jak moc budou schopni prorazit, nebo nebudou schopni prorazit. Levné se to určitě zdá. Já osobně se neodvážím jít dál, než do těch tří společností čínských, které vlastním. Jako, no. A to je proto, že já mám k Číně takový prostě trošku ambivalentní vztah. Jo. Na jednu stranu si myslím, že to má smysl v tom portfoliu mít, no, na druhou stranu nechci úplně moc to hrotit. Jo. A tohle je ten výsledek prostě. Já jsem spokojený s těma pozicemi, které mám, a nechci jít moc jako dál do nějakých trošku větších extrémů, i když samozřejmě Baidu ještě není zdaleka takový extrém, jako některé další čínské společnosti, ale já jsem tomhle tomu jako hodně, to je taková velká konzerva. Tak zdravím, Jardo, jaký máte názor a budete dělat pozici, tohle asi v Coinbase, jen týden před svým debutem na americké burze, rekordní kvartální výsledky za první kvartál, dosáhly cca 1,8 miliardy dolarů
a čistý zisk 700 až 800 milionů. A tohle bude asi velké IPO. Tak ideální čas jít na, burzu, kdy vlastně máte za sebou ten obrovský boom. Samozřejmě, jako já teda IPO nekupuju nikdy. Jo. Ještě jsem neudělal výjimku. Nevylučuju, že bych někdy nějakou udělal, ale zatím jsem IPO nekupoval, protože když se nad tím zamyslíte, tak jako vy jste vždycky trošku jako nevýhodné situaci, protože ta firma tam jde, ona si jde pro peníze. A ona si jde pro peníze v momentě, kdy si myslí, že dostane za ty své akcie nejvíc. Jo. A tohle je rozhodně případ Coinbase. Takže teď samozřejmě je obrovský hype kolem toho, vlastně super tržby, super zisky, ale jako, tohle je extrémně, nechci říct cyklické odvětví, ale tohle je všechno závislé od toho, jakým způsobem se bude vyvíjet celá cena Bitcoinu a krypta. Pokud přijde nějaký crash za měsíc, dva, tři, za rok, tak samozřejmě jako ty akcie Coinbase velmi pravděpodobně, si já myslím, budou taky pod velkým tlakem a možná se dostanou pod to IPO úplně v pohodě. Takže já si myslím, že pořád dává větší smysl, když už chcete sázet na krypto, tak jít přímo do těch měn jako takových. Přijde den, přijde doba, kdy doteď se to hodně vyplácelo, doteď bylo určitě lepší investovat do krypta a vykašlat se na všechny společnosti, které v kryptu podnikají, protože ti majitelé, až na samozřejmě drobné výjimky, jako je třeba Coinbase, tak většinou to krypto rostlo více. Jo. Každopádně přijde v budoucnu někdy den, pokud bude krypto samozřejmě úspěšné, kdy ten biznis poroste rychleji, než ta měna jako taková. A nemyslím si, že ještě úplně nastal, ale myslím si, že je bezpečnější být spíš, když už teda na tenhle ten sektor chcete vsázet, tak si myslím, že je bezpečnější být stále v těch, řekněme, největších kryptoměnách, to znamená Bitcoin, Ethereum. Ale nemusí to tak být jako pořád. Jo. Jinak, co se toho Coinbase týče, tak já jsem se snažil dobrat nějaké valuace a co jsem četl, tak ty odhady jsou snad nějakých extrémně široké, snad nějakých 20 miliard až 100, 150 miliard. Jako, takže uvidíme, jak to bude vypadat to IPO. Jsem na to určitě zvědavý, ale rozhodně to kupovat nebudu. Nehledě na to, že teda, když se bavíme o těch burzách krypto, tak já si myslím, že jim hrozí opravdu velká konkurence od těch decentralizovaných burz, které běží na Ethereum. No. Zadejte si do Google Uniswap a začněte se do toho. Tohle je budoucnost podle mě crypto tradingu, ne centralizované burzy. Myslím, že to nebudou mít úplně jednoduché. Jo, své místo nějaké určitě na tom trhu mít budou, ale myslím si, že ten trh se bude ubírat trošičku jiným směrem a to spíše k těm decentralizovaným burzám. Tak. Zdravím, Jardo, můžeme se podívat na posledně čísla BNGO. Bionano Genomics poskytuje platformu na analýzu dlouhých segmentů genomové DNA a dalších strukturních variací biomolekul. Společnost ponuká patentové nanokanálové čipy a OK, whatever. Tohle je tak strašně úplně mimo můj zájem a jakože nemám k tomu absolutně co. Jako, můžu se na to podívat, jo, ale já vůbec nevím, co mi tady píšete. Nanokanálové čipy, automatizovaný zobrazovací přístroj, integrovaný primární a sekundární software a reagenty specifické pro jednotlivé aplikace. No tak to jste mi to řekl. OK. BNGO. No tak. Takhle jsem si to nějak představoval. Tomu není moc co říct. Jo. Prostě ta firma je na začátku. Já to nějak nezlehčuju, prosím nás. Jo. Já se tady tomu směju se tomu, protože já o tom absolutně nemám vůbec žádné tušení. Jo. Ta firma může být plná skvělých lidí, může mít super technologii a za roku může mít valuaci do 30 miliardů. Bude v pohodě. Jako, že tohle ty věci se stávají pořád. Jo. Jenom prostě, jak tohle to mám posoudit z jednoho komentáře a z tady těch čísel. Jo. To samozřejmě. K tomu není moc co říct. Vlastně. Jsem na začátku. A uvidíme. Tohle mi tady ani nepište takovéhle firmy, protože prostě k tomu není vůbec co říct.
Zajímalo by mě váš pohled na možnou spekulaci, kdyby jsme vypsali call opce na GameStop, strike price klidně na $950 s maturitou 2023, prémia na jednom kontraktě by představovala $2,300, riziko, že by tato opce skončila in the money, by přijde velmi malé až nemožné. Jak je to s protistranou, je tento trh dostatečně likvidní na to, aby jsem takovouto pozici dokázal vypsat? Kdyby vám zajímalo další opce, tak na Bloombergu jich najdete pod funkcí OMON. Jo, jasně, znám. Tak záleží asi, kolik těch opcí budete vypisovat, no. A jinak jako to, že je to nemožné, v podstatě nic není nemožné. To, že je to super málo pravděpodobné, tak určitě ano, ale kdyby se vás někdo zeptal, jaké je pravděpodobnost, že bude GameStop na 300, když stálo za 10, za 20, tak byste řekl, že ten člověk musí být taky blázen, jo. Takže téhleté strategii se říká sbírání drobných před parním válcem. No. A samozřejmě, že to dlouhou dobu fungovat bude, ale pak přijde jeden trade, který vás úplně zničí. Takže já osobně tohle nedělám. Jo. No to vypadá jako easy money, oni to jsou často easy money, ale říkám, stačí jeden trade, který vám nevyjde a nazdar. Nehledě na to, že pokud by teď GameStop nějak třeba výrazně vyrostl, plus by tam třeba dvakrát stoupla zase implikovaná volatilita, tak co by to z toho pozici udělalo? Jo. No, to by asi taky nebylo úplně příjemné. Tak, zdravím, Jardo, určitě jste zaregistroval, že Manga nakopl Alibabu. Co si o tom myslíte? Přemýšlím, jestli ho mám následovat. O Alibabě jsem si zjistil co nejvíc informací, ale stále se nemůžu nějak rozhodnout. Zajímá mě váš názor. No, já se tomu nedivím, že koupil Babu. On je totiž jako velký fanoušek, řekněme, Číny. On je v Číně hodně zainvestovaný, plus má velký podíl svého majetku, jak se jmenuje ten portfolio manažer čínský, Lilu, myslím se jmenuje, Lilu, z Himalaya Funds, nebo tak nějak. A od toho, to je takový čínský Buffett v podstatě. A mně Alibaba přijde jako taková vhodná investice pro Mangra. No. Valuace je v pohodě, ten biznis prostě je super silný. Samozřejmě Manga úplně se nebojí toho, třeba čeho se bojím já. To znamená těch rizik právě spojených s tou Čínou a eventuálně účetnictví. Jo. Proto já třeba nejsem ochotný tu pozici budovat nějak moc. Manga to má v rámci toho svého Daily Journal portfolia a oni tam mají snad 5-6 pozic. Fáně, no. Když se podíváme daily, když se podíváme na to jejich portfolio, jo, tady to máte. A vteřinku, já bych chtěl vidět přesně tu alokaci někde procentuálně. Nemáme tady někde. Jo, tady, ok, tak budíš. Tady vidíte ty firmy, které on má, a Alibaba je v podstatě jeho třetí největší pozice. To portfolio není velké, jo, to je, já nevím, $200 milionů. A každopádně jo, najednou druhá, třetí největší pozice. Jo. A říkám, mě to prostě smysl dává, protože je to něco, co mi k němu prostě sedí. Jo. A říkám, já jsem taky přikupoval v tom minulém týdnu, ale budovat to nějak víc, to se mi úplně nechce prostě, jo. Ale jo, ten risk reward by tam přijde co zajímavý, no, na těch cenách, jo, na těch 125, nebo kde to bylo. Ale říkám, necítím se prostě komfortně, aby to bylo nějak moc velká pozice, no.
Tohle přeskočím, Lukáši, nezlobte se, ty taky vůbec neznám. Dobrý den, pane Brychta, chtěl bych se vás zeptat, jak velkou pozici máte v rámci společnosti Quickstep a CoreCivic, procentuálně celkového portfolia. Teď bych jsem chtěl investovat, no nevím, v jakém rozsahu věříte uvedeným společnostím. Mám pro vás jeden tip, ok, ticker. Jo, to jsem se díval už včera. Co se týče toho QHLka a CoreCivic, tak já mám pocit, že CoreCivic to nebude ani 1,5%, ani 1,5%. A to QHLko bude lehce přes 2%, 2,3%, no, možná to bude víc. 2,3, 2,4% si myslím, že to bude. A něco takového. A s tím, že u toho CoreCivic určitě navyšovat nebudu a u toho QHLka tam si nebudu představit, že bych tu pozici ještě navýšil, pokud ta akcie bude se nějakým způsobem dál, pokud ta akcie bude dál klesat. Ale prosím vás, neříte se vůbec mnou, jo. To je čistě můj, jako to, jak já sám si to portfolio stavím a vůbec jako to nejsou doporučení, jo. Já nevím, co dělám, já jsem říkám amatér, který to myslí vážně, no. Tak, dobrý den, Jardo, chtěl bych investovat nyní nějaké peníze do zlata, chtěl bych to udělat přes ETC, fondů jsem našel dost, ale nějak se v nich moc neorientuju, kromě rozdílné ceny od 30 do 60 dolarů, nevím, jaký je mezi nimi rozdíl, můžete mi prosím alespoň trochu vysvětlit, případně jestli máte vy nějaký fond na zlato, děkuju. Tak cenu moc neřešte, cena jako nominálně není zase tak důležitá, důležité je to, jak moc to koreluje s tím zlatem, jo. Nevím teda, proč zrovna chcete jako ETC, proč nechcete nějaký ETF-ko. Přiznám se, jako já jsem žádný ETC-čko, mám pocit, ještě ani neměl, nevím, jak je úplně uzlaté, jaký je mezi nimi rozdíl, ale já osobně mám ETF-ko jedno u toho fyzického zlata, respektive, to je samozřejmě papírové, ale oni investují do fyzického zlata. A těžko říct, no, záleží, jaké konkrétní máte na mysli, jo. Některé ETFK bacha na to prostě jsou třeba napákované, některé třeba investují jenom do těžařů, jo, to vždycky potřeba si přečíst v tom prospektu, takže doporučuji podívat se na to konkrétní, co chcete, vygooglovat si ho a přečíst si ten jeho prospektus. Každé ETFK nebo ten fond musí mít svůj vlastní prospekt, ve kterém je přesně napsané, do čeho investují. Jo, pokud chcete nějaký čistě ETFK, co se opude v Evropě, tak já osobně mám Eagle, no, já myslím, že ho máme i my tady. No, to je ono. Igolona, což je iShare Physical Gold. Aha, tak tady ETC. Zajímavý. Přiznám se, já úplně nevím, jaký je mezi tím rozdíl v Evropě, to je trošku jinak, ale v podstatě to je to samé. Jo. To je prostě fyzické, jako, fyzické zlato, které ten fond jako takový drží někde u nějaké bullion banky třeba, řekněme. A když se podíváte na to Eagle, no, konkrétně, tak jak říkám, klíčové je to, jakým způsobem se chová ta cena, jak je tam expense ratio. Takže když se podíváte třeba na to Eagle, no, to je takový ekvivalent vlastně toho SPDR Gold amerického ETF-ka. A dáte si vývoj ceny, že ta cena je 34, to je Liberasy, ale důležité je ta korelace s tou cenou zlata, když si dáte X a U, tohle je teda spotové zlato, jo, hráte tam třeba 5 let, no, vidíte, že to je v podstatě to samé, jo, takže tohle si myslím taky docela dobrý kandidát, jestli něco hledáte, a když se podíváte na to expense ratio u nich, tak to je, kde to máme, no, to je nějakých 15 bazických bodů, což je v pohodě. Tak, zajímal by mě názor na platinu, paládium a rodium. Podle mého názoru mají velkou budoucnost v průmysle a elektrifikaci. Mám v hledáčku dvě společnosti, Impuy, jsme tady, myslím, kdysi měli, a SBSV, obě vysokohodnocené v Seeking Alpha. Vím, že pozeráš většinou jenom na jednu, ale mohl bys přimouřit oko. Já nevím, co vám tu mám říct, jo. Samozřejmě těžař drahých kovů. Prostě jeho vývoj do budoucna se bude záviset na tom, jak se bude vyvíjet cena zlata, jo. Pokud jde o
ty těžaře, tak nestačí se podívat jenom na ty jejich finanční čísla. Prostě, jo. Já tady vidím, ale jaký mají čísla, ale já vám na základě toho nemůžu nic říct. Jo. To není firma, která, já nevím, vyrábí mléko. Jo. Prostě tohle je super specifická záležitost. Vždycky jde o to, kde těží, jaké mají náklady na tu těžbu. Jo. To jsou naprosto klíčové věci, které si musíte zjistit. To já tady z tohohle nevyčtu. Kolik třeba dalších dolů chtějí otevírat, jestli chtějí nějaké doly otevírat, jestli chtějí nějaké doly zavírat, to jsou jo, klíčové věci. A ta valuace se může zdát vysoká i nízká a z těch čísel to prostě nepoznám. Jo. Když se podíváte na ně, tady máte čísla, jo. Když se na to chcete podívat, tak se na to podívejte, ale já vám k těm těžařům nic neřeknu. Názor na ty kovy nemám nějak jako silný, v podstatě jako rhodium vůbec nějak nesleduju. Palladium víceméně, jestli se napletu, se koreluje se zlatém, ale taky to myslím úplně není až tak moc. SB. Já mám ty těžeři moc úplně. No, nemáte čísla taky. Tak, dobrý den, mohl byste se prosím podívat na čísla Canadian Solar. Jak název říká, dělají solární panely, líbí se mi, že nejsou moc složití na pochopení a je to docela mladá firma, sice mají vyšší dluh, ale to by neměl být snad problém, i když je to další zelená akcie, tak ani není podle mě moc drahá a hlavně je to pořád rostoucí trh a oblíbený segment. Druhá otázka směřuje spíše na vás. Narazil jsem na článek z roku 2009, kde mluvíte o Bitcoinu a naprosto mě fascinovalo, že jste o něm věděl tak brzo, jenom asi 3 měsíce od jeho spuštění. Proto se ptám, jak je to možné, jak jste se k BTC dostal tak brzo a nejste náhodou Jaroslav Nakamoto. Tak to máte nějaké špatné informace. Já jsem o Bitcoinu 2009 určitě nevěděl ještě. No, to je ještě moc brzo na mě. Takže 100% jsem žádný článek nepsal v roce 2009 o Bitcoinu. A co se týče té první otázky, Canadian Solar, CSIQ. Já mám takový dojem, že jsme taky už kdysi tady měli, ale nejsem si úplně jistý. Ale určitě jsem tím moc neřekl. Ta valuace se tady nezdá být takový úlet, jako u některých dalších solárů. Řekněme, se to prodává za nějaký 20 a něco násobek price earnings. 16,7 2021, dokonce méně 2022. Což se zdá být relativně nízká cena a otázkou je, jak je to možné, jak to, že jsou tak levní. Je tam nějaký catch někde? Ten dluh by taky neměl být zase až tak jako velký problém, protože mají ještě miliardu na ruce, takže ten čistý dluh je nějaký 1,5 řekněme miliardy. To se dá, ale jako mohlo by to být ještě trošku méně, ale dá se to asi ještě nějak, i když, no, a budíš. Jestli to je ten důvod. Jo, je to pořád, řekněme, nějaký desetinásobek net income. Ale ta čísla by snad měla růst do budoucna. No, jako úplně draze to nevypadá. Tady se čeká teda výrazný nárůst tržeb, ale no, i ty zisky by měly zhruba tu polovinu, řekněme. No, tak pokud někdo hledáte nějaký solar, tak eventuálně tady máte tip na jednu kanadskou firmu, která se nezdá být tak na první pohled zase až tak úplně drahá. Co dělá ta akcie? Možná to skorigovalo teď v tom únoru. Březnu. No, ale taky to pěkně vyrostlo od toho roku 2020. Nevím, jestli se nevlatí možná trošku si počkat u těch solárů, ale
to je na každém. Tak, asi je to blbý dotaz, ale jak můžu brát zlato jako zajištění proti inflaci, když centrální banky nemají rády vysokou inflaci a pak zvedají úrokovou sazbu? Na toto zvýšení úroku reaguje zlato poklesem. V pátek jsme měli PPI, index cen výrobců, který výrazně vzrostl a zlato začalo ztrácet. No Harry, to vlastně není úplně blbý dotaz. Jo? V podstatě vy máte tak trošku pravdu a je to důvod, proč třeba zlato zatím úplně moc nefungovalo, ale ono nefungovalo, protože hlavně, že nebyla vysoká inflace. A když se podíváte do minulosti, tak ta inflace byla víceméně díky těm centrálním bankám jako velmi dobře kontrolovaná. A je fakt, že samozřejmě v případě, kdyby inflace hrozila, sazby můžou začít růst a pokud by se centrálním bankám podařilo tu inflaci dostat pod kontrolu, tak zlato nějak dramaticky neproste. Ten vtip je v případě zlata v tom, že zlato je sázkou na inflaci, která se trošičku vymkne kontrole. Jo? Což je věc, o které jsem mluvil už asi 20 let. A zatím se to nestalo, díky bohu. Jo? Takže a tak je to částečně, řekněme, hedge před slabším dolarem. Jo, samozřejmě pokud by dolar začal nějak výrazně slábnout, tak dolarová cena zlata bude výš. Jo, a dolar zatím je taky velmi silný. Takže zatím se nic z toho neděje a proto zlato je stále, řekněme, jo, teď to vyrostlo díky té pandemii trošku v tom minulém roce, ale pořád je relativně ta cena nízká. Takže pokud si myslíte, že dolar bude stabilní, nebude nějak dramaticky slábnout a inflace bude i nadále, řekněme, pod kontrolou, co se klidně může stát. Jo? Já myslím, že se tady bavíme o těch variantách vysoké inflace do budoucna, ale to zdaleka není jisté. Naopak, centrální banky se snaží držet tu situaci v nějaké, řekněme, hranici úrovni, kdy ta inflace nebude moc vysoká, bude nad těmi 2%, ale nebude nějakých 5% a tak dále, bude třeba 2,5, lehce pod těmi 3%. A ta ekonomika díky tomu poroste rychleji a bude se díky té inflaci postupně umazávat ten dluh. To je ideální případ jako momentálně. A třeba se ho podaří dosáhnout. V tomto případě samozřejmě. A potom třeba by ta ekonomika mohla zpomalit, mohly by trošku zvýšit sazby. V tomto případě by ta inflace nemusela být moc vysoká, cena zlata by mohla být klidně nadále nízká. Ale pokud by ta inflace do budoucna ustřelila a nějak by se to vymklo kontrole těm centrálním bankám, tak samozřejmě pak je to pěkný hedge. Ale to se může stát, nemusí, těžko říct. Jo. Ale říkám, je to sázka spíše na tu výrazně rychlejší inflaci, než teda jsme viděli doposud, tak kterou zatím teda vidíme v Americe. Připomínám, že Fed momentálně počítá s tím, že v tom roce 2021 bude inflace na 2,5%, což je pořád v podstatě docela v pohodě. Na to, kolik peněz se vytisklo. Tak, zdravím, Jardo, hledám nějakou společnost k doplnění do portfolia a dobré parametry má pojišťovací skupina Markle Corporation. Podívej se prosím na čísla a tržby dle segmentu, rád si poslechnu tvůj názor. Opravdu má takové množství cash na ruce, které je v rozvaze, pojišťovnám by se mělo s růstem výnosu dařit. Díky za to, co děláš. No tak, Markle už jsme tady měli, protože když si dáte YouTube, hashtag XMKL, jo, tak je to tohleto video, kde jsem se to možná trošku věnoval, mám pocit trošku více. Jinak tohle je trošku taková jiná, je takový trošku jiný typ pojišťovny, protože jak říkám, oni jsou taková miniaturní Berkshire, oni v podstatě se snaží dělat to, co dělá Buffett s Mangerem. To znamená ten float investovat ne ani tak do dluhopisů, jako do akcí a do firem. Oni kupují firmy a kupují akcie a pokud to budou dělat dobře a pokud to budou mít hezký výnos, tak samozřejmě z toho floatu budou mít mnohem vyšší výnos než běžné pojišťovny, které většinou investují do těch super bezpečných, ale taky aktiv s nízkým výnosem. Jo. Takže já osobně preferuji spíše Berkshire před Marklem, ale na druhou stranu je pravda, že pokud by se jim dařilo, že jsou hodně malý, jo, ten Markle je hodně malá společnost, porovnání samozřejmě s Berkshire. A pokud by se jim dařilo udělat nějaký jeden, dva dobré trady, nějakou akvizici, tak samozřejmě můžou růst mnohem rychleji než Berkshire, díky tomu, že prostě je to tak malá společnost, porovnání s Berkshire. Jak nejsou zase tak malý, když se podívám na ten market cap, tak mají kolik? 14 miliard.
Takže jo, doporučuji podívat se na nějaké videa na YouTube z těch jejich shareholders meetings, kde ten jejich, se jmenuje, jsou tam dva, co to vedou. No, Thomas Gainer, to je ten asi, ten, co to tam jako, ten, co vede tu investiční sekci, a pak ten druhý Richard Witt, ten mám si na starosti to pojišťovnictví. A poslechnout si, o čem mluví, jo. To je v podstatě Berkshire fakt jako přes kopírák. Jo. Oni prostě mají ty meetingy taky v té omaze, mám pocit, den předtím, den potom, co to má Berkshire a tak dále, a tak dále. Takže hodně podobné smýšlení, hodně podobný typ biznisu. Jo, takže tak. Mrkněte ještě na to video, které jsem tam, které mám na tom YouTube. A OK, tak já myslím, že to bylo všechno, že jo? Jo. Takže to je vše ode mě. Já děkuji za vaše dotazy a samozřejmě pište dál. Zítra se podíváme na další várku. Mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.